se líbí, že uvažujete podobně jak já, že vlastně jste našel jste nějakou věc, zjevně jste se do ní trochu ponořil, zjistil jste, že je to zajímavý, zjistil jste si o to, jako úplně vidím ten způsob uvažování a, a vlastně mě pak strašně úplně iritu, mě vytáčejí do nepříštěnosti lidi, kteří jako si stěžují, že nevědí o čem psát a píšou strašné debility, prostě furt, furt se tady teďka posledních 30 let se tady točíme o primárně jako prostě jaký ubrečený věci o komunismu nebo o něčem a tady je mraky témat, který by někdo mohl jako psát nebo točit nebo něco a prostě vůbec to. Když jste mluvil, tak mě napadlo vlastně, což je podobná doba, Prusko-Rakouská válka. Zpracoval to někdo tady nějak jako románově nebo, nebo jako filmově určitě ne, že jo? Já jsem žil tam odsaď, já jsem od Hradce, takže tam, tam se to mlelo nejvíc. a, a to je strašně zajímavá jako epizoda že, ho, naší historie. A... Kromě, kromě, kromě uh, hry Němý no, neznám. Nenapadá ne, někdo, ne, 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 že by o tom... Že, jako určitě něco bude, ale jako pravděpodobně ne, to jsou nějaké urči lokální... Určitě, určitě jsou, ale já jsem vlastně v době, když jsem studoval, tak pro nás dějiny končily rokem 1848 což bylo dáno tím, že pak už bylo vlastně pouze dějiny dělnického hnutí. Takže mě vlastně jako ani to národní obrození a potom už to další jako nijak moc nezajímalo. A do to mám v sobě, takže já to moc nesleduju, přiznám se. Já právě, no jako mě přijde, že ta historie přesně, no, že, že, byla, že nás to učili jako divně. Třeba křížové války byly, jako, no, křížové války byly prostě... Uh... Dvě stránky na střední škole? Bylo prostě, to jsem myslel v učebnici, těšil jsem se na to, dvě stránky. Stalo se to, skončilo to, naschledanou. A to bylo téma, který, o kterém jsem to strašně moc načetl, chtěl jsem o tom dělat hru taky. A... Mm, už to trošku přešlo teda, ale... Ale je to strašně zajímavý téma, opravdu jsem toho přečetl mraky, přečetl jsem arabský knížky o křížových výpravách, prostě... taky vtipně jsem ležel v nemocnici, vedle mě ležel tuším, že Libiec, a já jsem tam měl anglickou knížku Crusades through Arab Eyes, a, ty jsem se ptal, vodkatě, a ty jsem tam měl tu mapku, jak ty křižáci jeli, ty a vodka ty seš. A tam, ukazoval. Ježíš, tak a to znáte, teda u nás vyšla knížka, kde jsou výpisy z arabských kronik přeložený do češtiny, které vznikly v době křížových válek, jak se arabští kronikáři dívali na naše křižáky. Na to čes... je počteníčko. No já mám knížku Čeští křižáci, Nevím, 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 kdo to napsal, ale to bylo podobně, že oni šli, tam myslím, že cestou teda pekli ty děti před, před tím Milánem nebo co a pak někde dělali strašný bordel a on pasoval na rytíře, že tady dali dohromady nějaký nejhorší český vyvrhelé. Aby jako naplnili stavy a poslali to tam, že jo? oni dělali celou cestu strašný bordel, ale tak je nasazovali, myslím, do první linie furt, ale oni furt vyhrávali, takže potom všechny pasovali na dítíře nebo co. Jo, to jako. A je to, to ten je, román. To je, ale ta beletrie, to. No, ne, ne ono nebo se to, to tak nějak stalo, ale ta, ta, ta kniha je. Ano, ta kniha je baletrie. Je to na motivy toho, co se stalo. A ono se tak nějak stalo. Opravdu, jakože jsme tam poslali nějaký takovýhle lůzu, a ta lůza... Ale to nebylo v Itálii. Já ne? možná, a ty to bylo, děti to má možná, to je zase, to bylo, to bylo ty děti to je nebo něco zase. No, to šli přes Balkán, ale tohle, ty, tyhle výpisy z těch arabských chronik, jsou fantastický, protože oni tam popisují, jak se ty na ty křijáky dívají, jako samozřejmě na tu bandu nevzdělanou, špinavou jak oni jako vlastně jako s těma ženama se chovají nějak divně, oni do dokonce se ženám jako klaněj a proboha, co to je, co to je vůbec za, za chlapy, když on jako, jako no a tak dále, je to strašně zajímavé, to jestli chcete, já vám pak pošlu citaci, Burá, to, no. to, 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 fakt stojí za představení. Já představím. v té arabské knižce, co mám, což je prostě jako moderní arabská kniha, že jo, a tak tam je zase vtipný, že to začíná jako pádem Antiochie, jako z jejich pohledu, že jo. A teď tam jako strašně nadávají, jak prostě ty zlí křižáci přišli a teda vzali jim tu Antiochii, uh, hajzlové, akorát teda už tam jako teda zapomněli říct, že teda pár let předtím to bylo teda jako byzantské město, který teda obsadili oni a taky se tam s tím moc <laughs> nemazali. Takže jakože to je jako... No, jo, jenom, že v historii to tak je. Před Byzancí to přeci patřilo jako řekům, že jo. Pak, pak tam byli zímani. Vždycky to někdo někomu vezme. Prostě naše dějiny nemůžete staticky zastavit. Vždycky někdo někomu něco vezme. A já bych a dával reparace. Výdězová. To jsme se teďka bavili o reparacích, že všichni fuchtě po někom nějaký reparace teďka. Tak jsme říkali, pro boha hlavně nikdo neříkejte Polákům, jak jsme v desátém století posílali do otroctví. <laughs> Protože to jsme no, dělali. Ale... A to je zajímavá doba. To vás nezajímá, že byste o tom něco měsla... Mě to zajímá dost teda teď. No, ono zase o tom jako za tak moc toho napsáno. Což není, je super, ale, můžete ale si to jako ten Řetislav jsem nějaké Poláky odtah, jakoby do otroctví, takže dokonce v západních Čechách tam kolem chříče a tak, tak se soudí, že tam jaksi pak jako byly nějaký polské jaksi enklávy. Ale na druhou stranu Poláci zase teda jako nic si nenechali jak si líbit, takže zase spoustu Čechů, ještě předtím za Boleslava třetího, zase otáhli oni k sobě a vyplundrovali. No ne, my se otáhl... to prodávali Arabům a, a, a Židům, že jo, ty otroky. Tady, že teď první zmínka v Opraze je od toho… Uh, Ibrahima Ibn Jakub. No, toho, on to byl Žid teda taky, že no, byl no, to no, vyslanec no. portugalského kalify nebo něco takového mm. a… Co a ten, že říkal, jo? Jak, jak, Praha bylo kamenný město. To a, teď, a, teď, já jsem se o to začal trošku zajímat. A vlastně v, a nejdřív oni říkali, to je blbost, že Praha nemohlo být kamení město, bla, bla, bla. A ty říkali, teď na malé straně, někde uh, v Karmelický nebo někde našli, když tam kopali něco, našli v obrovský valy. Jakože tam byly kamenné valy, suchý valy, ale velký. A v obrovské příkopy říkali, ty oni opravdu, ono to fakt asi bylo velký. Jo, když tam přijížděl, tak tam fakt byl asi obříval. A ten pražský hra byl taky obehnaný nějakýma valama a vlastně tam teda byly jako na Pražském hradě byly kamenný baráky, že tam byl kostel on, minimálně. Oni on, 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 on to byli nakašírovaní. protože ta takzvaná přemyslovská hradba nebo přemyslovský vál, ty byly vlastně stavěný tak, no, no. že byl jo, dřevěný rošt nasypaný hlínou a zepředu jako, jako vlastně stěna se jenom naskládali no, na sucho šutry. No, no, no. Takže ono to vlastně bylo nakašírované, aby to vypadalo jako hradba, ale s tím s tím jeho popisem Prahy, ono je to takový nějaký jako... Já mám, já mám, ne, já mám, teďka knížku novou, Archeologie hlavně města Prahy, něco takového. A to je nová knížka, a tam jsou právě nové věci. A to jsem si tak jako, tak jako jsem si tím tak listoval, a říkám, a hele, to je tady, a tak jsem na té malé straně, to je tady u nás. A teď není. A teď to je třeba, já nevím, ta je třeba 2.15 rok nebo něco a teď tam opravdu píšou, že tam něco objevili a že teda to jsou fakt asi pozůstatky nějakých masivních hradeb z téhle doby a že teda ten, tyhle ty záznamy, že vlastně nejsou asi keci a že teda opravdu to teda ten popis, že to bylo velký kamený, že, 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 to je větší, než si mysleli, že to bylo a, a, teď to teda našli. Jsem tak, ale já mám, vy máte asi dobrou paměť, že jo? Jak na co? No, protože tady říkáte strašně moc věcí, ten, ten jako datový tok od vás je veliký. Já mám ty věci taky načtený, ale tedy tady mi lidi vždycky kritizují, říkám, někdy jsem někdy čet, nějak to asi bylo, protože si pamatuju jenom tu pointu a nepamatuju si ty přesné data. Ale e, takže teď mi zase někdo obviní, že to bylo nějak jinak a že to je v nějaký jiný knižce, ale to jádro toho příběhu je správně. Ale a zase, to je v období, které mě strašně zajímá, a který vlastně není vůbec taky zmapovaný, Že, uh, a teď tady bylo to výročí svatého Václava, že jo? a všichni z něj strašně jako kvetou, a teď tady všichni strašně řešejí, uh, jestli teda, jaký to měla význam a tak. A když si člověk jako přečte o tom, se zjistí, že teda to jsou všechno strašné, podle mě, fabulace, můj názor. Mně je teda vlastně mnohem sympatičtější ten Boleslav. A, a nikdo, ano, vlastně neví, co, tak... <tipra> nikdo vlastně neví, co ten Václav byl zač. A je to celý jako taková legenda. Tak a. Ona, ona, jenom jsou legendy. O Václavovi vlastně víme a víme jenom z legend. A legenda je totež, jako byste chtěl psát historický román, postavený na oslavném článku k narozeninám. Nic víc. No. Takže. A ten Boleslav mě přišel jako vlastně... To je zakladatel české státnosti ve skutečnosti. A, a doví, a možná to ani, v, no, tak jako jmenuje, říkali mu ukrutnej, tak asi úplně to Ano, tak to, dobrá, to je zase, to nebylo, to je zase ale... církevní marketing, protože samozřejmě. Jednak, ale i přemyslovský, protože tehdy jako vlastně každý panovnický rod chtěl mít jednoho až dva světce ve svých řadách. No a ten Václav se k tomu ideálně hodil, ta Ludmila taky. No a tudíž vlastně, jako protože to teda hodili na Boleslava, no tak ten Boleslav musel být ukrutý. Že založil biskupství a tak dále, to už se nepočítá. a toho svého bratra teda vlastně nakonec nechal vysvětit on. Že ano, ano, ano. Takže to je taky bizar, že jako zabije a proto to s, tou, s tou Václavovou vraždou, potom byly napsány desítky, možná stovky knih a všechny se vlastně jenom točí kolem teda interpretace těch legend. V poslední době se e, našly i některé archeologické věc, záležitosti, které spíš jako vrhají jako lepší pohled na tu dobu. A jak si je pravda, že v době toho Václava a Boleslava tak se e, vlastně začaly zesilovat opevnění některých starších přemyslovských radějšť, které už by měly teoreticky být ve vnitrozemí, jako by se tam znova vytvářela nějaká hranice. Libušín, starý Boleslav a tak dále, stará Boleslav. Takže ono se soudí, že to bylo asi tak, že samozřejmě Václav byl tedy jaksi starší a tudíž vlastně kníže. Boleslav byl údělným knížetem, čili měl jaksi tu Boleslav a to své okolí. S bratrem se hádali a tudíž on si vlastně začal vytvářet jako by svoji opevněnou enklávu. Teď je otázka, jestli byli rodní bratři, možná, že nebyli. Celé to přepadení je strašně problematický, protože <hým> ta, ty legendy říkají, že se potkali že v té, v, té, bráně, že on se na něj vrnul s mečem. Teď jak si, že by se... Vlastně Boleslav, Boleslav byl tehdy ještě jako mladík. Václav byl dospělý, silný rytíř, že by se mladík vrhnul na dospělého chlapa s mečem, ten by ho smáznul. Takže ono to vypadá tak, že se prostě družiny ožrali, pohádali se no a při té nějak zabili toho Václava. Ale stejně je to všechno fabulace. A jo? stejně takže, je to všechno fabulace. Takže, vlastně... takže, zase prostě historie. Ale mě fascinuje, že v té době že zároveň se tady obchodovalo s těma otrokama, byl tady nějaký biskup, který dokonce odjel pryč, já zase si nepamatuju jméno, ale který jako mu to přišlo nechutný, že tady takhle jako šmelíme prostě z a, a to je já možná to... už o pár let zase později. Já, to, já, to, je jíst, to je, mnohem později, protože Ibrahim Ibn Jakub to je, to je jako... Vodětří. Ale tohle to tady probíhalo podle mě Ale Vojtěch, Vojtěch, třeba odešel ze země, ale ten odešel jako. A Boleslav syna Boleslava taky, že to byl Boleslav Dobrotivý, nebo něco, ten měl syna a to byl taky Boleslav. Byl Boleslav první, druhý, třetí. První byl teda ten ukrutný, druhý byl Boleslav, mám pocit, svatý, a třetí byl teda ten... ten... Posvátný, nebo ne, no, no, pobožný. No, no, pobožný a třetí byl teda ten, ten, ten jaksi, ukrutný. A, nebo ne, Boleslav. Ne, nevím, jak jim dávali ty kronikáři přizíska. Každopádně ten biskup Vojtěch, ten, byl, ten jaksi nebyl přemyslovec, on byl slavníkovec a... Vlastně v té době oni se teda jaksi hádali se slavníkovcema o moc. Potom, když oni odjeli, tak přepadli Libici, vymordovali to a tak. Ale bylo pár biskupů, který vždycky jaksi odešli bonzovat do Říma nebo takto i později. Takže s těmi církevními to nebylo zase tak úplně jednoduchý, Ale že by odešel někdo kvůli otrokům, to se mi nezdá, protože ono to, ono, oni odcházeli kvůli tomu, že měli pocit, že se třeba nectí víra, že se, že, že se povoluje mnoho... Já myslím, že fakt to. je někde specifický záznam, ale teď teda to je zase... No, já se to nemůžu, no. Někde, <laughs> Příroda, ano. <laughs> Příroda mi to tady se mi vymstila tady v tom. Ale myslím, že je fakt někde specifický záznam, že jako explicitně řekl, že tady na tom se jako nebude podílet, jako že, že, to, že, mu to vlastně vadí, z tady tohle děje. Ale každopádně je to strašně zajímavé, že, my jsme lovili prostě v, v Pobaltí a v Polsku jsme ale, lovili ty pohany. ale to lovili a, všichni. No, no, přesně, my jsme, já skoro vlastně jsem nabil dojmu, že se primární důvod našeho pokřesťanštění bylo, aby nás ostatní přestali lovit. Že? Takže, a ono zase s těma otrokama nesmíme to přehánět. Ono, on s člověkej pojem otrok není to, co byl otrok v antice. Ano, jak si... No tak tyhle, ty, co posílali to arabské, já vím, že, to, ta, že, já, jsem, já jsem se odnožil, to a tam bylo, že, že to chytali v tom pobaltí, pak to buď to po souši přes Alpy vedli do Benátek nebo, nebo po moři, tam měli kastrovací domy a pak to posílali teda na ten, na ten východ dál a, a nebo do Harému a tak, jako, že, že, to fakt jako bylo docela old school otroctví teda ještě. A, a je, ale zase, přijde mi to strašně zajímavý téma, který nikdo jako nijak prostě nepopsal, vlastně o tom nikdo nic moc neví, je to super téma a, a nic. Protože je, jako je, je třeba pravda, že, jak si pojem otrok znamenal i to, že třeba když, vyp, když um, arabové, nebo tedy pak ty turci vyplenili hrát, tak do, takzvaně do otroctví odvedli řemeslníky, ale ty v podstatě odvedli k sobě a tam je usadili a tam je nechali působit. Obráceně zase se třeba, jak si vozili řemeslníci, křižáci, když třeba jak si se dostali do Sýrie, no, tak tam pozajímali od skláře a odvezli je do Benátek pravděpodobně tihle skláři v Benátkách na Muránu je. založili první sklárny. No, a, tam se, a, tam se, vyrábělo sklo podle sírského způsobu. Čili takovýto to různý sklo, milé a tak dále. To, je vlastně původně syrský sklo. Takže oni jakoby pochytali otroky, odvezli je tam a tam byli normálně jako svobodní řemeslníci, akorát z toho Murána nesměli odjet. Tam Benátská republika měla zákon, že sklář, který opustí Muráno, bude popraven. A to nešlo o otroctví, to šlo o to, aby neprozradil tajemství výroby toho skla. Takže zase, oni ty pojmy naše se nedají, nebo ty historické se nedají úplně přesně napasovat tedy na ty jednotlivé situace. Protože když se podíváte, František Graus napsal knihu o vesnický ve středověku a tam rozebírá pojmy, pro pojem otrok, podaný, nevolník. Jenom pro otroka v latině existovalo asi 20 pojmů a samozřejmě každý měl jinou nianci. Ale my už dneska nerozlišíme, v čem ta niance byla. To máte stejný, jako my třeba označíme. Mrož je mrož, ale pro eskimáci mají pro mrože 20 různých výrazů, protože samozřejmě pro ně je to jako prostě... No, ale, je to, ale je to mrož. No je to, tak je, je to taky otrok, ano. Já zase jako jsem vlastně zjistil při tady té příležitosti, že slave pochází od slova slav, to znamená, že vlastně otroci v angličtině jsou pojmenovaní po slovanech, protože to slovaní byli ty otroci, který se teda distribuovali. Teoreticky. V tý, je to jeden z mnoha výkladů. <laughs> a, a tak jo, určitě se distribuovali, že jo? prostě ten, to po Baltí, kde ty, ty pohani byly vlastně nejdíl, že jo, tak tam jako rozhodně se to jako dělo. Že jo, a já vím, že se odhaduje, jako, že těch lidí, co se za těch pár set let, vlastně potom, včetně Turků, že, že bylo jako miliony lidí odlečený do, do, do otrství, že jo, Takže měli by se po někom přijít reparace ani možná. Evropa, ne, tolik obyvatel ani ne, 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 za, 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 těch i, jako tisíc i, let. Že, jo, i, třeba. Tak to... No jenom Turci od, odtáhli z Evropy podle mě. T, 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 ale Turci ale... já to jo. beru za těch, jako no, beru stovky jo, neberu to, let, neberu to, že v osmém století, jo, Když to to ale... vezmeme ubližování evropské populaci těmi západními otrokáři, tak to jo, no. Západními a východními otrokáři, ano. Uh, no. Uh, Obraťme list. Vy jste napsal vlastně další ty... Uh, publicistické knihy, řekněme. Tady máte knihu uh, Úvahy a komentáře. Uh, já jsem teďka se začet do... Jak se to jmenuje vlastně? O svobodě mám, myšlení? O svobodě myšlení, přesně tak. Což je taková zajímavá vlastně... Já bych řekl kompilace, až, až skoro. Že vlastně se člověk přeč... A to se mi taky líbí, já tohle mám rád. Že když se chcete jako dozvědět o nějakým tématu základy a systematicky nějak jako schromážděný, tak tohle je úplně ideální kniha na tohle. Teď tam se vlastně pojednává o nějaké jako pojetí svobody a, a, svobody slova a vůbec jako osobní svobody v dějinách od antiky prostě až po současnost. Pak tam je vlastně kapitola, která se věnuje že jo, historii médií, kterou já teďka zrovna čtu, teďka, když jsem, když jsem odcházel, tak jsem zrovna když se tady zrušila cenzura za Rakouska, Uherska a tak. Takže to, to mě taky přijde jako vlastně strašně jako super, že to je takové stručně podobně jak ty životy ve staletí, tam je prostě takový základní věci, který si člověk potom může někde dál začít študovat a to. A vlastně já zároveň jsem četl knížku od amerického konzervativce Maria bych tady mohl najít, a tady mám v Kindlu, ale je to zase o historii amerických médií. a, a dneska se strašně to řeší, dneska se prostě... Vy, vy jste, tuším signatář naší petice, že jo? možná, nebo nejste? Ty, jak jsme určitě, no. určitě, samozřejmě. A, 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 takže to je další věc, která nás Ale tak e, vlastně je strašně zajímavý, jak dneska se to řeší, že teda to pojetí žurnalistiky, jakože musíte být nestranej, což je nemožný. A když se člověk podívá do historie, jak vlastně média vznikaly, tak prakticky od jak živá, když se to dá pojmout, že už to teda začaly být politické noviny, kdy přestala cenzura, tak to bylo naopak. My jsme ty a píšem o tom pro tyhle. V jejich zájmu. A tady jsou tyhle a ty zase zastávají zájem tamtěch. A dneska je vlastně úplně obrácené. Dneska se všichni tváře jsou neutrální, ale člověk, když si to přečte a má nějaký zájem, tak jako vidí, že ty noviny jsou jednoznačně proti jeho zájmu. Uh, nebo že se ne, ne, neidentifikuje s názorama těch novinářů a vlastně ne, nemá pocit, že by jako byl s nima na jedné lodi. U mě to tak teda minimálně z velké části je. Když jsem sem mimochodem přijížděl, tak tady tak v rádiu ve jsme řešili nařešili uh, prezidentskou volbu. A tak tam, a to mě vždycky jako fascinuje, Vávruv monolog číslo X dneska teda, omlouvám <laughs> se, ale je to zajímavý téma, tak, jako, abych to tak nějak jako a pak se o tom můžeme bavit, tak, tak, tam jako řešili, uh, co je správně, jako, že některý kandidát se chová správně a to, co on jako prosazuje správně, a teď jako říkali v množném čísle, a o to nám jde, to my chceme. A teď nemysleli sebe jako Petra a Pavla, mysleli nás všechny. A ten jiný kandidát, to je ten špatný, a ten hájí ty špatné zájmy, a to my nechceme. Až teda na to, že ten kandidát dost dobře může vyhrát. To znamená, že dost dobře možná dostane 50% hlasů jako lidí nebo voličů. A teď jako oni tam úplně autoritativně se jako stavěli, že to my chceme, jako něco. A mně to přišlo jako strašně, ale extrémně arrogantní. A pozoru to už dlouho, že vlastně ty novináři se tvářejí, my jsme jako teda za A neutrální, zastáváme tady nějaký vlastně vědecký názor, protože všechno máme ozdrojovaný a chováme se jako něco. Takže my nezaujímáme stanovisko, ale tohle je správně, to vidělejte. A to, my chce, to vy, to vy chcete vlastně. A mně to přijde úplně uchylný, se přiznám. A v té vaší knize to zase je jako rozepsaný evoluce tohodle. Copak no jako... evoluce pro... tohodle, ale já asi hlavně podstatou té knížky podle mě je pasáž, kterou si pro sebe nazývám, jak se dělá demagogie. Tam jsou vlastně podrobně rozebrány techniky mediální, jak ovlivňovat veřejné mínění a jak jednoduchými triky v podstatě lidem podsunovat nějaké myšlenky, anebo jak informace v podstatě převrátit tak, aby měly obrácený si význam nebo obráce, obrácený vliv. A ono to souvisí s tím, že právě američani po první světové válce rozpracovali teorii médií, kdy kromě té stránky informační, tak jeden z důležitých úkolů, který médiím přisoudili, bylo, že Oni, oni tomu říkají nastolování agendy, že média mají v podstatě připravovat půdu pro státní agendu, aby se s ní lidé stotožnili. Tudíž podstatou není informovat o všem, ale informovat pouze o tom, co by lidé měli chtít a co by měli ve vládě podpořit. Takže jak si, jak si čtěte nás, my vám řekneme, co si máte myslet. A na to je spousta sofistikovaných, propracovaných metod, to si, jak si prostý člověk ani neuvědomuje, jak obrovská jak si věda to je a jakými cestami pomocí nejrůznějších a teď jednoduchých jazykových triků se lidem podsunují některé myšlenky nebo některé závěry. Takže pak se člověk nesmí divit, že ta Evropa je vlastně dneska naprosto rozbitá, protože pochopitelně všechny tyhle metody tak jak si mohou zasáhnout pouze ty, kteří rádi věří médiím, kteří je vůbec sledují a kteří jsou ochotni se tím jak si zabývat. Takže já jsem četl takový bonmot samozřejmě je to zase jako, jako jak jsou ty vejšplechty na Facebooku, že není divu, že národ je rozdělený na dvě poloviny. Polovina je ta, která má informace z médií a druhá polovina, která používá vlastní mozek. A ono to tak vlastně je vlastně ve chvíli, kdy ta média se pokouší jaksi, vás nejen vychovávat, ale prostě formovat vás pro určitý společenský a ideologický postoj, no tak v tu chvíli samozřejmě, jak si tady vznikají, rozevírají se ty nůžky, do toho ještě vstupuje to, že nastupují alternativní média, to znamená ta, která... Třeba tady to naše. Třeba tohle vaše, která... O to k tomu to se ještě takový hodně hodně skromný alternativní ono, médium, no ono, to jsou al... takový divočejší. No, tak jako to je, zasta, to, je to, že jo? alternativní médium dřív to znamenalo, že to je teda uh, někdo, kdo není mainstream a, a, a není placený, já nevím, z nějakých peněz a je to nějaký crowdfundovaný nebo něco a dneska to vlastně začíná znamenat, že to je jako nějaká dezinformační ně, uh, nějaká istická něco, že jo, no, takže alternativní je v podstatě to tež, co, za, co v podstatě za socialismu bylo, že to jsou jaksi protistátní živly. Jako bylo jedno, co říkají, ale jakmile prostě někdo neopakoval to, co je v rudém právu, byl protistátní živel. Dneska je to blbý říkat protistátní živel, no tak jsme vytvořili pojem alternativní médium, že, nebo, nebo konspirátor, že jo. Konspirátor, to, ono vůbec s jazykem se strašně jako šredí protože vy prostřednictvím jazyka lidem podsunujete různé jaksi významy, přičemž tutéž věc můžete označit různými slovy a tím pádem vlastně vytváříte určitou atmosféru. Takže si mírová mise za demokracii je často v podstatě vojenská agrese. Ale samozřejmě, když řeknete, že to vlastně je, je, mírová mise, že vy musíte ten Irák jako přepadnout, protože oni by mohli mít tu jadernou zbraň a takže vlastně my to děláme pro ně. To vůbec není válka, to je prostě mírová mise, která akorát, že teda tam musíme poslat ty letadla. Tak tohle, když papouškujete do nekonečna, tak ty lidi si to, jak si zapamatují, to je to tež prostě, jestliže nějakému politikovi nasadíte psí hlavu a dva nebo tři roky furt lidem opakujete, je Hanebnej, protože, protože, protože. Tak i kdyby to nebyla pravda, tak už to všichni budou vědět a budou to opakovat. To je taky, jak si zase, ta, to nastolování mě, agendy prostřednictvím. Jako a výsledek je tady to nasazování psí hlavy, že teda ona se často nasazuje psí hlava lidem, kterým si to zaslouží, aby si jim nasazovala psí hlava. Ale důvodem toho je, že ono to zašlo postupně, nejdřív se možná nasazovala psí hlava lidem, kteří si to tak úplně nezasloužili, a teď už teda se tam nikdo jiný než sociopati vlastně nechce moc namontovat, takže ono je snadný nasazovat příhlavu. Ale já jsem chtěl vlastně na tohle, já už dlouho pozoruju, že 90%, já, jako to už že, ale drtivá většina lidí nikdy na nic nemá vlastní názor. a, teď, a to myslím jako úplně vážně, že prostě nikdy nic nevymysleli. Že vlastně základem lidského bytí, bych až jako řekl, průměrnýho člověka je, že jako jenom kopíruje vzorce chování od ostatních. A analyzuje jenom to, co slyší a vybírá si z toho, co se mu nejvíc líbí. Existují lidi, kteří teda analyzují, co se kolem nich děje a syntetizují z toho nějakou vlastní myšlenku. A ty jsou pak jako víceméně výjimečný a někdy jsou z nich nějaký lídři, někdy jsou nějaký umělci třeba, že jo, A a dají těm ostatním lidem teda nějakou, nějaký téma, který můžou zase kopírovat nebo se s ním identifikovat. Ale vlastně pozoruju, že když se i bavím s lidma, tak vlastně dneska 90% lidí, když vám něčím argumentuje, tak vám argumentuje slovama někoho jiného. Vlastně si někde něco přečtou a pak vám to jenom CTRL-C, ctrl vám to jako skopírujou pod, pod váš příspěvek. A mě to úplně jako fascinuje, že vlastně lidi jako nepřemýšlej. Že, a že je strašně těžký tím pánem přesvědčit, protože oni se jenom vybírají. Ale proč, proč, by, proč by, měl být celý národ složený z filozofů? To politi... si nemyslím, že by měl být. Ono po dobře, politologů jako... a tak. Je, ne, ne, no, no, dobře, no ale... dobře, tak, je dobře mít obě ty skupiny. Ale mě. víte, společno, jako každá lidská společnost je a musí být diverzifikovaná. Čili jsou tam lidé, kteří jak si přemýšlejí a kteří, stejně jako tvrdím já, jsem spisovatel, který se prostřednictvím literatury snaží dávat lidem jaksi hezké pocity. Snažím se jim říkat, že ten život není tak mizerný, jak by to mohlo vypadat. A oni o tom nemusí přemýšlet. Jaksi ono jim to stačí, jako konzumentům, že se prostě přesvědčí, že nějaká elementární spravedlnost díky detektivkám existuje. A, e v té lidské společnosti, podle mě, je to tak, že jaksi naopak je správné, aby se lidem nějaké ty ideje dávaly. Ale jde o to, že musíte vytvořit jednotnou platformu. A my jsme v Evropě tu jednotnou platformu rozbili. Kdysi tady vždycky byla nějaká univerzalistická ideologie, v jejímž rámci se ty státy pohybovaly. Tudíž. A teď je jedno, jestli těm lidem podsunujete pohled na svět křesťanský, islámský, pravoslavný, ale v podstatě má to ucelenou, ucelený rámec, který odpovídá životu na určitém území. My jsme vytvořili teď jaksi globalismus, takže jaksi Amerika kecá všem do toho, jak by měli žít. Na, často naprosto v rozporu s místními tradicemi. A v tu chvíli samozřejmě těm lidem vytvoříte v hlavě zmatek, protože oni nemůžou přemýšlet, jak si, jak si, když musíte živit rodinu, pak máte dítě, pak ještě musíte jít na ten fotbal, ještě za chlapama do hospody, vy prostě nemůžete studovat k tomu ještě nějaký, jak si statě. Ale ve chvíli, kdy byl určitý tok informací a názorů, tak to bylo v pořádku. Teď máte je natolik rozbitý, že pak jenom záleží na tom, jak jsem říkal, kdo to sleduje, kdo se kouká na televizi, kdo čte noviny, kdo to vůbec nesleduje, koho má na pracovišti a vytváříte příště názorů. A proto se hádáme. My jsme prostě zabili vlastně tu jednotnou ideologickou rovinu a je správný, když se udělá revoluce, svrne se komunismus, tak by měla fungovat ta kapitalistická. Jenomže funguje. Zavedli jsme po roce 89 kapitalistické vnímání světa. Já si pamatuju, když jsme měli tu svoji sklárnu a měl jsem tam své skláře, kteří přišli z Kristalexu, Tak skláři obecně byli dost vždycky rozmazlení, protože i za toho socialismu to byli elitní dělníci, výborně placení, takhle drbali pod bradou a tak. Přišli ke mně a já jsem strašně dlouho měl problém víceméně je přeonačit na to, že se teď funguje v soukromé sféře. Takže jsem zavedl něco, čemu jsem říkal politické školení mužstva. A to politické školení mužstva bylo, že jsem jim říkal, helejte se, za socialismus se vyrábělo proto, abyste se měli dobře vy jako dělníci. Teď máme kapitalismus. A tak se vyrábí proto, abych se měl dobře já jako kapitalista. Teprve až já se budu mít dobře, tak se možná budete mít dobře vy. Oni mě pak dostali, protože jednou před Vánocem a za mnou jeden z nich přišel a říkal, pane doktore, máte se dobře. A mě to nějak nespojil, tak jsem říkal, že jo. A on říkal, no vy jste říkal, že až se budete mít dobře, že bychom se mohli mít dobře i my, budou prémie. Tak jsem říkal, že budou a tak. Ale tím chci říct, že my jsme vlastně po tom roce 89 vůbec jaksi nepřevrtali tu psychologii na to, že Jestliže padne rovnostářství, musí tady být diverzifikace. To znamená, budou tady úspěšní, bohatí, budou tady ti neúspěšní a ti neúspěšní často jsou neúspěšní proto, že vlastně se o to nesnaží, protože podstatou aspoň toho prvotního kapitalismu, když odmyslíme takové ty ročildovské vrstvy, které to mají zděděné, tak vždycky bylo, byla postavena na tom, že pokud se někdo snaží, tak se vždycky bude mít líp, než ten, co se nesnaží. To prostě jako tak, tak jako je. No a to my jsme zabili. Takže my jsme vlastně e, vy, Udělali kapitalismus, jehož podstatou jsou socialistické principy sociální péče, rozdělování peněz a tak dále. Takže všimněte si, že dneska vláda neustále diskutuje o tom, jestli bude mít penze na penze pro lidi, kteří celý život pracovali. Ale vůbec nikdo nediskutuje o tom, jestli budeme mít nadávky pro ty, kteří v životě nepracovali. Takže to je prostě něco, co je geneticky špatně, no a to se pak odvíjí vlastně spousta dalších nemocí, které vlastně dneska tuhle společnost pro nás sledují. No je vidět, že většina lidí si pak jako něco potřebuje ve svým životu, jako nějakou, nějaký smysl, takže někdo to pak vidí, že bojuje za práva někoho, někdo bojuje za, za klima, někdo bojuje za něco. A je vidět, že ten fanatismus a iracionalita a všechny ty jako průvodní jevy toho fanatismu třeba náboženského se úplně kopírují jedna ku jedný do všech těch ostatních jako životních postojů. A, a jak jste říkal o tom, o tom měnění významu slov, že? tak jako já jsem včera dal, seděl jsem v sobotu s dětma před planetáriem, tam vlála česká vlajka, foukal vítr, bylo takový pěkný nebe, jak jsem to jako fotil, jak tam tak vlaje, tak jsem mi to hezky, hezký, kompozice, to byla pěkná barevně, to bylo hezký, to jsem tak jako fotil. povedla se mi fakt jedna pěkná, už na, pěkně nakrabacená, super, tak jsem to dal na Instagram. A jsem si říkal, ty teďka zase takový ten škandál s tím, že českou vlajku si tam dávají flastenci, co jsou proruský a tohle, a říkal, jsem, seru na to. Tak jsem to tam dal a bez komentáře jsem to tam dal. A samozřejmě pod tím byla diskuze, a to bylo přesně ono, že jo? A teď jako takhle, u mě byla diskuze primárně o tom, že ty lidi, kteří se bojejí tam dát českou vlajku, začali nadávat, že se vlastně bojí dávat českou vlajku. A začali si z toho proto dělat legraci, jo, ty sem dáváš vlajku, to je riskantní a tak a bla, A pak tam naběhla ta menší část lidí, ale taky, kteří zašli jako prudit, že, jo, že, no to se nemůžete divit, když ta lůza dneska si to tam dává a tohle. A teď, a teď jsem jako úplně říkal, ty vole, kde se tohle jako přihodilo, jo, prostě. A teď všichni říkali, co podívej, když poješ na pod českou televizi příspěvky, tak tam jsou samý kreténi s vlaječkama a melou tam jako debility. A jako jo, melou třeba, jo, jako já neříkám, že ne, ale co to jako znamená, proč by někdo měl mě pod fot, jako tak Jestli jmenuji nějaký debility, ať mi to někdo řekne, ale ta vlajka s tím vlastně nemá nic společného a není vůbec žádný důvod se o tom bavit. A takhle to podsunuli. Jiná, jiná věc je třeba slovo nacionalismus. Jo. Tady mám, to pak si můžeme tady přečíst, až se k tomu dostaneme, jak vám spílají, že jste nacionalistický šovinista. A když si půjdete ale na anglickou Wikipedii a podíváte se na význam slova nacionalismus, tak ani na té anglické Wikipedii, která je hodně levicová není slovo nacionalismus míněný jako pejorativní, negativní výraz. Je to prostě normálně popis prostě nějaký, prostě postoje, řekněme, nebo já nevím, společenského jako uvažování, který automaticky nemá špat negativní konotaci. A teď tam je rozvedený, že jsou různý druhy nacionalismu. A teďka samozřejmě třeba jako Negativní etnický nacionalismus, to znamená, že někdo říká, že nějaký lidi jsou lepší, než nějaký jiný lidi, že no, no, a, a přesně, a že jsou takový teda ty nacionalismy, nebo nacionalismus byl zneužit některýma ideologiema k tomu, aby se lidi štvali mezi sebou. Ale jako takový to prostě vůbec neznamená, že... Na, a te, tak, takže, nacionalismus, ale tady u nás vlastně se to slovo podařilo úplně zdiskreditovat, takže vlastně si lidi, kteří si chtěli říkat nacionalisti, začali říkat patrioti. Nebo vlastenci. Teď se zdiskreditovalo i slovo vlastenci, říká se jim vlastenci, takže lidi, kteří si chtěli říkat nacionalisti, ta, a už si nemůžou říkat ani vlastenci, jak se teďka mu říká patrioti. Je jenom otázka času, kdy se zdiskredituje i tohle slovo. Takže vlastně kdokoliv, kdo, kdo bude, uh, má nějaký, nějakou národní hrdost, tak, tak prostě bude, teďka vlastně nebude vědět ani, jak se jako označovat, že? Aniž, by, aby, ani, aniž by někdo napadal za to. A teď ještě vtipný, že kdykoliv já se bavím teďka o jako vlastně nějakým národě, to je vlastně věc, která mě strašně zajímá díky tomu středověku, když jsem na to dospěl a když mi všichni historici šli tvrdit, že jako to ve středověku prostě neexistovalo a že to je novodobá věc prostě, tak já si to nemyslím. A vlastně je strašně vtipný, že dneska většina lidí, když se snaží diskreditovat jako jednak nacionalismus, anebo vůbec to národní úspěr, nějaký sebevědomí nebo uvědomění, tak furt do toho montují etnicitu. Furt do toho montují rasy. Takže Čech, Čechši nejsou rasa, ty jsou mix Germánů, Keltů a Slovanů. A, a prostě to ale vůbec stěnování společného. Nikde nikdy nikdo netvrdil snad, že Češi jsou rasa, jo. takže prostě vůbec jako identifikovat se jako Čech neznamená, že musím, můžu být Černoch, Aziat, je to úplně jedno, prostě pokud tady nějak žiju a identifikuju se a mám nějaký tady společný prvky s ostatními, tak jsem prostě Čech. A tyhle lidi ale snaží zdiskreditovat i to slovo vlastně Čech už, že to jako neexistuje, že vlastně bychom se měli tady rozpustit v tom celku a že kdybychom nebyli, jak je to vlastně lepší. Ale teďka na druhou stranu ty samé lidi často, když vidějí tu Ukrajinu, tak jsou strašně, jako mají ty vlaječky vlastně ty ukrajinský a to, ten konflikt mezi Ukrajinci a Rusové najednou mají úplně jasně nalajnovaný a najednou to všichni jako víme, že to vědí, že teda je ruský národ a ukrajinský národ a že teda spolu bojou a že tam jedním fanděj. A kdyby se to stalo u nás, tak vlastně co? Tak, tak jsme teda rozpuštěný s ostatníma? Nebo ne? Jako je to vlastně strašně zhoubný tohleto uvažování, že, že to je přesně to, o čem mluvíte. Rozbili jsme něco, ale ničím jsme to nenahradili v zásadě. Víte, vy se pohybujete v relativně úzkém okruhu lidí. K nám třeba na venkov se vůbec nedoneslo, že mít českou vlajku je hanebný. Jako to my na venkově nevíme třeba, jo? na Facebooku asi. A, ale jo, a jako jsem na Facebooku, ale tak mám jako asi jiný okruh přátel. Nevím. Já mám a spíš okruh jako nepřátel. Objíždím, to... objíždím, objíždím knihovny a tam jako jak si pojem vlastenectví jako není vůbec chápám pejorativně. Čili člověk by se zase neměl nechat zahltit, jak si tím úzkým okruhem, protože těhle pár jaksi remcalů není český národ. Člověk si pořád musí uvědomit, že je vlastně jenom malý okruh lidí, kteří vlastně jakoby se v tom angažují. A kteří buď vám nadávají, nebo vás třeba chválejí, ale člověk nesmí podlehnout ani tomu, že mu ho někdo takhle drbá pod bradou a nesmí ani podlehnout tomu, že mu někdo nadává, protože to je opravdu jenom úzký segment. A to, jak jste říkal, že prostě jako člověk jako nejdřív to byl nacionalista, pak vlastenec. Já jsem hrdý na to, že jsem vlastenec a budu vždycky vlastenec. A mě úplně jedno, co si kdo o tom myslí, protože prostě jako je, já to považuji za hodnotu a když mi někdo bude vysvětlovat, že to je špatně, no tak ať si to myslí, já ho nebudu přesvědčovat. Vnikající spisovatel Coelho říkal, že je ztrátou času přesvědčovat jiné o vlastní pravdě, protože každý poslouchá pouze sám sebe. Takže jako ano, já nikoho nebudu urážet, nikoho mu nebudu spílat, ať si myslí, co chce, a já si taky budu myslit, co chce. Když on mě bude spílat, no tak ať to dělá. Prostě, prostě bez břeha je pouze lidská hloupost. No víte co, ale ono to je uh, trošku složitější, že? protože to co my děláme, to co já třeba jako říkám, že jo, založili jsme tu společnost pro obranu svobody projevu a tak, tak ta situace se jako zhoršuje, že jo? cenzura opravdu hrozí a můj oblíbený pojem overtonovo okno, kdy teda to je prostě výsek toho, co, co je možné. Mimo to, když se, když se ostatně slova to popisují ano, přesně, no, no, přesně teoriě, tak, vám. ano, to tam máte dobře popsaný, tak tak vlastně jenom kdyby někdo nevěděl, tak to je overtonou okno, se říká prostě výseku toho, co můžete říkat. To znamená, že v jisté době společensky akceptovatelné, možná byste to řekl líp než ale řekněme, že společensky akceptovatelné jako pravdy. To znamená... Mů, můžu to tady, no, můžu, no, to je to, to líp v podstatě sedm kroků, jimiž za věci, která je společensky nepři, nepřijatelná, uděláte věc, která je společensky nejen přijatelná, ale nezbytná. To znamená, tam je přesně zazení, co postupně vy musíte vždycky vypustit balónek a z toho balónku něčeho neobvyklého se za krátkou dobu stane všední věc. A pak jdete dál. Čili to je to otvírání těch sedmi oken, kdy jedno po druhém, až nakonec tedy uděláte z nacionalismu fašismus, a e, časem pak uděláte z Němců mírotvorce a, a, a Ale, tak Ale posouvá se to tak, že vlastně e, od, od fáze, kdy jako e, žena nemůže volit do fáze, žena že muž ne, nemůže volit. Že, že, že může, může volit, muži musí rodit. Že jo? No, no. A když řeknete tady, že by ženy měly volit, tak vás zavřou do vězení. A když tady řeknete, že by ženy neměly volit, tak vás zavřou do vězení. A to je to overtonové okno v zásadě. A vlastně... Uh, mně přijde, že se to jako posouvá nebezpečně a mě tím, co dělám, tak se, tak se jako, opravdu se mi děje, teď jsem jako v posilovně a tam mě zastavil chlapík, který nebyl jako rozhodně od lopaty, jo, prostě jako evidentně jako vyšší střední třída třeba a říkal, já vám tak strašně jako, já jsem tak rád, že to jako děláte, to co děláte a, a nemyslel ty hry. A, a, a říkal, já v práci nemůžu říkat, co si myslím a já, aspoň, že vy teda to, máte tu odvahu. A já jsem si jako říkal, jako, a teď jako lidi říkají, jaká odvaha, prosím tě, když ti nic nehrozí. To není tak úplně pravda. A teď mezi náma dvěma je ten rozdíl, že já pořád ještě mám nějaký závazky, někde pracuju, na, na, mý práci je závislých jako x set dalších lidí. A když já budu jakoby cancelnutý, tak se to negativně projeví na těch lidech. Takže není to jenom o nějakým jako, že by mě reálně něco jako hrozilo, že bych jako z toho měl trauma osobní, ale je tam i nějaký pocit zodpovědnosti vůči ostatním, a který jsou na mě nějakým způsobem závislí. Takže ohrožuju tím, že já si pouštím hubu na špacír, tak ohrožuju další lidi, řekněme, nebo živo, živo, živobytí dalších lidí. A to jako ohrožuju opravdu. To jako se může stát, že budou z toho mít, jako, budeme z toho mít my všichni, včetně mě teda nepříjemnosti. A to vy vlastně jste jako a teď jako, třeba mi můžete říct, že ne, ale jako beru to tak, že vy jste jako vlastně, žijete na vesnici, máte svoji práci, těžko vám jako někdo něco udělá, že máte svůj okruh lidí, ale dneska to tak spousta lidí jako by nemá. Že? A, a tyhle ty lidi, a, a, já když, a, a, s, tím, a s tím, hádáním se nebo přesvědčováním je mám, mám to jednodušší samozřejmě, protože nejsou na mě takhle bezprostředně navázaný lidi. Na druhou stranu samozřejmě vždycky je nepříjemný, když vás Oficiální kruhy znectívají, protože by se to teoreticky mohlo odrazit na čtenářích. Ale ono zase ten vliv těch médií na ty normální čtenáře je mizivý. Nicméně stalo se mně, a to jsem teda úplně zíral, když jsem dostal od prezidenta Zemana to státní vyznamenání, tak asi týden poté mě přišel balík knih od někoho od Čumperka a tam si, mě, mých knih a tam byl dopis, že jsem je hluboce zklamal a protože chtějí své děti vychovávat v pravdě, tak mě vracejí moje knihy. Tak to jsem si říkal, no tak to jsou chudáci, protože prostě tak. Takže ano, někdy může ten ten oficiální tlak, jak si vám ubrat čtenáře, Čili zase neberu to úplně na lehkou váhu, ale na druhou stranu já jsem přesvědčen, že segment lidí, pro které píšu, tak jsme na jedné vlně. A máme stejné hodnoty, máme stejný pohled na svět. Takže pokud naopak, kdybych jak si se začal jak si chovat jinak, tak bych je podle mě hluboce zklamal, protože oni ode mě očekávají to chování, které mám, uznávám, jsem na tom líp, protože jsem spisovatel, je na mě vázáno nakladatelství, protože kdyby mě nevydávali a neprodávali, tak určitě jak si ten jejich obrat klesne, ale ano, jsem na tom líp. Ale i na to nakladatelství, že je to víceméně, museli by vás začít bojkotovat třeba knihkupectví. A tím, že já jsem teda závislý spíš na západním trhu, tak tam se to jako reálně děje. Jo? Že prostě vám někdo řekne... Mm -mm. A nebo s váma nějaká firma odmítne spolupracovat, třeba. A já to jako jsem reálně zažil, takže, takže to není žádná virtuální hrozba. Knihkupectví bojují o přežití, čili ty bojují o to, aby byli první, který dostanou vondruškovitní knížky do prodeje, aby, aby něco vydělali. Ty prodeje, to je, to je to taková, je... a to je zase, to máme možná jako trošku jako společnou výhodu, čuk, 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 a, že se ty naše věci docela dobře prodávají, takže už ten člověk nemůže přemýšlet jenom ano, odkopnu ho a budu jako za velkého kinga a všichni poplácají po zádech a zároveň a přijdu o velký prachy, že? To, je, to, je, jako druhá věc. Ale jako... Ta doba se mění. Nenapadlo by mě, že ta doba bude takováhle. Ale ona se, ona se mění a bude se měnit časem k dobrýmu. Protože víte, zase člověk... Já jsem na události často se snažím dívat jako z širšího jak si, pohledu. Čili nejsem si úplně jistý, zda se třeba toho dožiju, jo, ale eh, věci se začnou zvracet zase jaksi do normálu. Existuje teorie eh, Zbigněva Břežinského, což byl poradce tří amerických prezidentů, vynikající politolog, a ten připodobňuje všechny tyhle události ve společnosti ke kivadlu. No a to kivadlo prostě jako vždycky dojde do mrtvého bodu a pak se začne průce vracet. Čili do, do, mrtvého bodu došlo v roce 89 a pak se to kivadlo začalo vracet. Ale jak si, když se podíváte na události posledních 8-10 let, tak ono je to stále křečovitější, to, co se děje z hlediska potlačování svobody slova, protože cenzura Cenzuru nepotřebuje pravda, k boji se lží. Tu potřebuje lež, k boji s pravdou. A ve chvíli, kdy začnete tyhle věci jak si zavádět, tak to není výraz síly režimu. To je pravda. To je výraz slabosti. slabosti. Ano. A v dějinách vždycky, jakmile začalo docházet k takovýmhle věcem, dříve nebo později se to prostě zlomilo. Nikdo neumí předpovědět, kdy, jak, proč. Jsou to často naprosto neuvěřitelné podněty, který najednou ten režim celý položejí. Studenti vyšli na národní třídu a sesypalo se to. Belgie vznikla poté, co v opeze zahráli vlasteneckou píseň. Jo. Ale, takže ta situace se zhoršuje. A teď ovšem musíme si uvědomit druhou věc, že jedna věc je ideologie. A druhá věc je realita ekonomická. A ta situace, bohužel, tedy z hlediska energií, cen, potravin, nájmu, se dramaticky zhoršuje. A vy můžete lidem stokrát vysvětlovat, kdo za to může, ale lidem to bude jedno, protože ve chvíli, kdy prostě najednou nemáte na nájem a musíte v zimě mrznout, tak. Povinností vlády není lidi ukonejšit. No, jo, no, tak za to my nemůžeme. Povinností vlády je lidem zajistit, aby se měli dobře. Proto lidé volí vládu. Takže paradoxně vždycky všechny tyhle zhoršující věci můžou vést k osvobození. Změně k lepšímu, ano. Jako to, to, to je možné, že teďka nás jako může potkat. Já ale teda vždycky. Když tohle někdo říká, tak mu říkám, no ale posledně to trvalo 40 let. Ta, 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 než, než, nastav, než se to kivadlo zhouplo. Ale tak jo. jako a. jsme v moderní době, všechno se zrychluje. <laughs> to je dobré. Doufejme. A je pravda, že teď se to teda zrychlo. Protože když jsme, my jsme tu petici někdy, to je rok a půl, co jsme ji udělali, za svobodu slova, na sociálních sítích, tehdy na sociálních sítích. A během toho roku se to zhoršilo tak strašným způsobem, vlastně, že bych si to ani nedokázal představit. Vlastně nám šlo o to, aby jako ty sociální sítě, které můžou ovlivňovat, straš, obrovským způsobem můžou ovlivňovat veřejné mínění a zneužívat toho. A tím, tím jak filtrují informace, jak některý lidi prostě totálně mažou a některý to, naopak ne, tak, tak můžou tím ovlivňovat politiku a podobně, tak to nám strašně vadilo. Mezi tím se stalo to, že to nedělají sociální sítě, dělají to vlády. Že? Evropská unie o tom připravuje zákony. Máme tady prostě zablokovaný web, z nichž pravda, velká část opravdu teď... Nebo takhle. Vím vodvou, který teda se ukázalo, že opravdu to Rus... platili Rusáci, takže to jako teda byli, řekněme, teda agenti nepřátelských mocností třeba, whatever. Ale nikdo se vlastně nenamáhal podat ani zájný důkaz a teď se to vlastně zrušilo. Mezitím zašli soukromí firmy vlastně svévolně blokovat různé věci, protože si řekli, tak my budeme popeštější než papež a budeme to dělat taky. Vláda se chystá dotovat jako média, což je přesně to, co jste říkal, že budou prosazovat skrz ty média, pak pravděpodobně chtít prosazovat nějaký agenty, nastolovat, vysílat signály, oblíbené slovo, že jo, teďka. Hádejte, kdo řekl tenhle citát jen ve společnosti, kde existuje cenzura a stát platí média, by pouze hlupák věřil veřejným médiím. Víte, kdo to řekl? Já myslím, že Fiala, ne? Václav Havel. Václav Havel. No. No. Takže... To ne, ale nejlepší je, že jako Fiala a Bartoš a všichni ty lidi ještě dva roky zpátky říkali vlastně úplně No, no. Věci. jasně. Takže ono, tyhle, tyhle metody ano, ale já teda si myslím, že to každá, každá takováhle věc, která začne zasahovat lidem do těch elementárních svobod, tak v principu nemá naději na, dlouhodobou, na dlouhodobý úspěch. Nemá a nikdy neměla. Pokud se podíváte do dějin, tak vždycky nakonec to, jak si se zlomilo. A protože máme rychlejší dobu, tak to lámání se vždycky zkracuje. Zase na druhou stranu se teda zlepšují ty metody, možnosti toho státního ty šikany. Prostřednictvím digitalizace a tak, tak se vlastně tomu státu zjednodušuje kontrola těch obyvatel. Dobře, ale jako zase popravdě řečeno díky sociálním sítím, tak jak zase se daří, nebo je možný jak si informovat Jinak. No, to, ano, ale vidíme tam jistou setrvačnost, že jim to jako nedošlo. Teď jako zjistili, že se jim to vlastně vůbec nelíbí. si každý může říkat, co chce. A teďka momentálně jsme ve fázi, kdy intenzivně pracují na tom, aby nemohl. No, jako, jako a jenom, že jako internetový svět jaksi, je příliš široký na to, aby si vám to povedlo. To vám nemusím vykládat. No, doufajme, Čili spousta no, zablokovaných, jako... zablokovaných serverů, nebo tak, odešla do ciziny Odešli někam, kde jsou mimo dosah, tedy jak si v české no, válce. Jako... A funguje to dál. Na druhou stranu třeba Čína je poměrně příklad toho, kde jako je vidět, jak ten režim jde poměrně ostře držet, aniž by vlastně byl ohrožený nějak významně. Mám, že Peking, má, Peking, je mnohem schopnější než Brusel, to si zase jako nenamlouvejme, jo. A, no je, je no. to bylo v, tomhle... v prvním protivětru jsme am, to řešili. Ale od času Malce Tunga, oni mají v tomhle jako zkušenosti. Navíc Číňani jsou mnohem submisivnější než Evropani. My jsme řešili s Lukášem Kono, ten dokonce řekl, že to je úplně čím jiným, že, že, to je tím, že tam mají prostě uh, jako tradici těch mandarínů, toho prostě ovládání toho státu, prostě nějakou vlastně kastou, řekněme. Ano, ano. Uh, která si vybírá ty nejlepší, takže je schopná a dělá to dobře. Což ta komunistická strana Číny vlastně převzala, že ten, že ten, ježíš, uh, jak se jmenuje, si uh, uh, tam nefunguje takový ten nepotismus, že chceš, chceš Mít hodně peněz, pojď do strany, tam funguje to úplně obráceně. Máš hodně peněz se jsi nejlepší, vezmeme tě do strany. To je čest a proto pak dokážou postavit přehradu za půl roku, protože to tam dělá opravdu ten nejlepší, co už to někde dělal a už se mu to jednou povedlo. Uh, nicméně, uh, já doufám, že se trošku blízká na lepší časy. trošičku signálem je podle mě třeba Elon Musk, který ho já vlastně ani nemám moc rád, nebo neměl jsem ho doposud moc rád. Ale vlastně se mi začalo docela dost líbit, že to je člověk, který opravdu začal porušovat to Overtonovo okno, začal vracet zpátky. To znamená, že věci, které by byly, kdyby kdokoliv jako norm, na nějaký vyšší pozici prostě někde nazdílel, jako herec nějaký známý v Hollywoodu nebo někdo, tak ho vyhoděj z práce. Prostě se dělo ještě před rokem, se vyhazovali herci za to, že něco blbě řekli. A Musk teďka takovýhle věci sdílí jak na běžícím pásu. A vtipný je, že on byl miláčkem těch jako progresivistů za to, mít... že byl ekolog, že dělá ty zdraví auta. A když budete mít na účtu 200 miliard dolarů, tak si taky můžete říkat, no a, co, teďka, co a, teďka, já, teďka vlastně oni nevědí, to... co s tím, protože on vlastně sdílí a, a, a říká věci, které jako nikdo jiný si teďka nemohl dovolit. A, a, to je dobře, protože ty ostatní lidi pak mohou říkat, počkej, počkej, vy mě za to chcete vyhazovat z práce a tadyhle Musk to tady říká na, na TEDx. A to samý teďka byl Ricky Gervais, nevím, jestli znáte toho komika, tak teď měl uh, stand-up komik, prostě anglický, hrál v kanclu, ten off-office, no, no takový ten, a myslím, že na Oscarech měl takový dost jako protistátní řeči. A tak teďka má novou stand-up show a tam jako to je totální kacíství vůči všemu, jako ale absolutně. A samozřejmě teda nejvíc všichni říkali, že teda uráží trans lidi, ale on tam uráží svý mrtvý rodiče, on tam uráží úplně všechny, úplně všechny, všechno, prostě ze všeho si tam měl alegraci, ale jako postižený mrtvý děti tam jako zesměšňuje, jo, prostě, a, a, ale jako způsob, ale on to dělá způsobem, že přesně to je přesně jako vidět, že, že pak může říct, podívejte se, já jsem si teď dělal prdel tady z toho, to vám nevadí, ale vadí vám, že jsem řekl, že ženy nemají mít jako penisy, to vám vadí? Jo, a tohle vám nevadilo, že jsem říkal, že prdím na pořbu postiženého dítěte, jo, nebo něco takového tam vlastně to. A, a, jako, a, a on, a to, to není to zlej humor, jo, je to, je to přesně, je to provokativní humor. A teď Netflix, který doteďka vlastně točil takový ty uvědomělý seriály a všechno muselo být prostě inkluzivní, já nevím co, tak... Se mu tam začali bouřit zaměstnanci a, z, a ten, ta zásadní změna, kterou ten Ricky Žerve i ten Maska si způsobili, je, že Netflix, který mu ještě zároveň zašli klesat zisky, protože to lidem začalo vadit, tak Netflix napsal těm lidem, jestli se vám to nelíbí, běžte pryč, tak tady nepracujte. Což mně přijde úplně jako něco nepř před půl rokem něco naprosto nepředstavitelného. Před půl rokem by ten pořad zrušili a omluvili by se všem, že je urazili a prostě vyházeli by nějaký lidi, který umožnili, že to jen natočil. Ale když zjistili, že jim začaly jako teda prachy, jako, že už jim začíná jako se jim to projevuje na penězích a že vlastně možná ta společenská nálada je trošku jako proti ním, tak doufejme, že to není takový ten jako random událost, která nebude mít následovníky, že to je jako počátek trendu, řekněme. Ale e, každopádně mě to trošku potěšilo, trošku to mě zbudilo nějakou naději, doufám, že ne, že ne marnou, no teda. Ono, za vším, za veškerou ideologií, nakonec člověk musí hledat ty prachy. Čili jako ono krátkodobě vždycky můžete někam jako vystoupit a být progresivní a tak. Ale nakonec, když nemáte namzdy pro zaměstnance, tak buď můžete zkrachovat, nebo se musíte umoudřit. A tenhle anglosaský svět je v tomhle trošku zvláštní v tom, že oni občas vždycky takhle jako ve, ve jménu nějaký ideologie zblbnou, chvíli se řádí a pak se vrátí. Vezměte si 60. léta v Americe. A jako taky se to pak jako umoudřilo a tak dále. A někom... Tam to kivadlo vlastně tam to kývarlo... přesně tak. A tam to ještě navíc jako lítá nejenom subjektivně, ale prostě objektivně. Prostě jako ano, business je business a ten anglosaský svět ještě pořád víc uvažuje kapitalisticky. To právě, že ne. Ne? Právě, že ne. A Já, a já. do toho trochu vidím, protože prostě ne, jasně, no, tak... v těch firmách. Ne. Neberte mě. Ne, je, to, je to fakt jako, je to fakt už tak špatný, Teď jsem se bavil s někým z jiné firmy obrovského amerického korporátu a ten mi říkal, ty vole, tam byl prostě týpek, který deset let tam dělal špatné rozhodnutí. Ale byl jakože uvědomělej. A ten člověk je stál 100 milionů dolarů. A vyhodili ho až po deseti letech. Furt mu dávali další šance a furt jako vlastně jim to přišlo jako cool, že on tam udělá ten cool prostě nějaký projekt, ze kterého všichni budou jako, jak to je super a on to byl průser. Tak dostal druhou šanci. To ani, ne, to, to ani ne, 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 nerealizovalo. jo. Utratil si 20 milionů dolarů, a pak to radši zrušili, protože viděli, že to je sračka. A zas mu dali další šanci. A prostě uh, bavil jsem se s člověkem, který tady uh, já nevím, jestli jste viděl a to teda se radši ani nekoukejte, uh, na Daci sfilmoval... Amazon nebo ne, Apple. Apple no. se od, od Azimova nadaci. S Azimovou nadací to nemá moc společného. Samozřejmě, že povyměňovaly se postavy, aby byly dost jako podle moderních trendů. A, a, hlavně je to jako úplně vlastně o něčem jiným tak trochu. A já jsem se tady natáčel se to mimo jiné v Čechách, já jsem se tady bavil s jedním poměrně vysoce postaveným členem štábu, a ten mi jako říkal, hele, my musíme splňovat kvóty, což tady v Čechách je, a v Irsku je docela problém, protože tam prostě, teď jsou všichni jako Češi opravdu, takže jako když nám jako ten Netflix řekl, musíte mít ve štábu prostě deset nasvětlovačů, že budou prostě ty a ty, No a tady v Čechách žádný takový nasvětlovači nejsou. Takže to je jako docela průser. A hlavně, že musí mít třeba režisérky ženy a říkal, no ale těch jako není dost prostě. Prostě nejsou, ne, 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 nejsou prostě ještě na sci-fi, jo? Takže my jsme fakt měli režisérku, která tam byla jenom tak jako jako. Jo, protože prostě nevěděla, jak se kouká do kamery, vlastně to a vlastně zase stá, dostala na, na svědomí natáčení epizody, která prostě stojí 5 milionů dolarů, třeba, a neuměla točit. Jo, prostě nic nenatočila. To, to hlavně, jo, jakože to ne, nechci teď jako nějak zkazovat, ale neuměla točit. Že prostě neměla žádné zkušenosti a dostala projekt za 5 milionů dolarů. Takže jako někdo svěří neskušenému člověku projekt za 5 milionů dolarů, aby splnil kvóty, což je jako fakt signál, že ten kapitalismus jako nefunguje. Jo? Prostě chcete to svěřit člověku, který to udělá nejlíp, ne? Člověku, který u toho bude nejlíp vypadat. A, a, a on říkal, já si myslím, že ale teď už to je na dobré cestě, že ono jim to začíná docházet, že to takhle nemůže fungovat. A já jsem mu říkal, hele. Tady nám to taky začalo dokázat a trvalo to 40 let, než jim to jako došlo. Jo, prostě, ale takhle, teď se zdá, že možná trošičku se to změní k lepšímu, no, tak uvidíme. A nám, jak si, eh, ta ekonomika nakonec vždycky, já, jako ideologie nemůže fungovat bez ekonomiky. Prostě jak vždycky ty nůžky se rozevírají, ale prostě co si budem namlouvat, sebekrásnější ideologie člověka neuživí. Čili jakmile prostě ta společnost se dostane do nějakých takovýchhle problémů, tak vždycky se trošku umoudí. Já tomu hluboce věřím. Je pravda, že v tomto směru máme výhodu v tom, že ty peníze už se nedají ani tisknout a nedá se zadlužovat, protože už jsme je natiskli a už jsme zadlužený. Ale dá se furt tisknout a dá se furt Já zadlužovat. myslím, že teďka už teda jsme došli na, na konec internetu a už už to dále jako moc nejde. Že, že, že prostě teď už fakt jako hrozí i díky té válce a všemu, že peníze se můžou tisknout dál, nemají. ale zboží nebude. To je, po, to no, je problém. No, v Americe nemají sunar. No. V Americe Biden říkal, že budou nedostatek jídla a teď mají Nedostatek sunaru. A jako ženský, co mají kojence, je nemají. Já čím krmit, já, vím, jako. já, vím, já to, no, to jsem člověk. A To tam fakt jako intenzivně řeší a opravdu jim jako dávají rady. <coughs> uh, krmte je něčím, co si koupíte na AliExpressu, jo, prostě, a ono vám to za 14 dní přijde. A teď oni jako ale. A to 14 dní má to dítě, co? Víte, co je zase nejnovější problém v Německu? Není hostice. Německu není hostice a oni ty těm bavorským vůrstům nemají co dávat. A hostice není proto, že 80% surovin se dováželo z Ukrajiny. A teď jako nedostali na jaře tu dodávku, ty výrobci ty hostice, ty bavorský, no a nemají hostici. Takže globální svět se hroutí a je to, je to je to samozřejmě jako komická věc, ale... Promítněte si to do reálu, protože takovéhle věci, které začínají haprovat, je strašně moc. Čili oni můžou tisknout peníze do aleluja, ale pak prostě najednou to zboží nebude. A k čemu ty peníze jsou? Čili ano, vy můžete platit další aktivistické organizace, můžete dávat dotace, můžete zvýšit peníze důchodcům, můžete zvýšit mzdy státním zaměstnancům, ale prostě zboží bude problém. S těma penězem máte i pravdu, to, to je taky čerstvá věc úplně. Musk chtěl koupit, nebo chce koupit Twitter, já, že já vím, což je vtipný, jak všichni říkali, tak si udělejte vlastní Twitter, a když teda někdo řekl, že si ho koupí, tak strašný jako shitstorm. Ale vtipný je, že teda proti Muskovi se psali nějaké organizace, ho, dopis, 36 signatářů, neziskové organizace, a teď ten Musk přesně jako říkal, to by mě zajímalo, kdo ty organizace jako platí. A teď se na to někdo podíval, kdo je platí. A já si nepamatuju přesně ty čísla, ale e, jakože prostě většinu z nich, no velkou část z nich, Bill Gates, Soros, a vlády různý, a teď, a teď jako někdo tam vyjmenovával. A teď bylo fascinující ty částky. Jakože tady dostali 8 milionů, tady tahle nadace dostala 8 milionů dolarů od Billa Gatesa a Marindy. E, tahle dostali prostě 2 miliony dolarů od Soroše. A teď to jsou jako vlastně organizace, které jako jenom jako, jako, dělají virtuální agendu, že to není, že by někde poslali někam chleba, jo, jako hladovým lidem. Oni jako, to jsou lidi, kteří dělají politiku v zásadě. Něco jako SOSP, která vlastně jde skoro zadarmo. Ale dostávají za to jako opravdu jako desítky milionů dolarů na to, aby potom, když je potřeba, ukázali prstem na někoho a řekli velký špatný. To, to udělali tomu Maskovi a ten Mask přesně jako řekl, to by mě zajímalo, co to je začít, tak se to naše ještě když se to jako provalilo. A teď jako samozřejmě nikdo z toho velký halo z mainstreamu nedělá, ale jako je vidět, jakým způsobem jak to funguje. Že, že, to není spontánní, že to je placený. Že, že někde je někdo, kdo teda, nebo dva, li, dva, dva, zdroje, které jim to vadí, ta situace. Ale vždycky si vezměte, z čeho jsou placený naše aktivistické organizace, které tady dělají veřejné mínění a mainstream je strašně rád cítil, protože nebudu říkat, které, vždycky řeknu, jako tady len to je špatný a tady se je korupce a tak dále. A vždycky samozřejmě jsou jenom proti určitým lidem, že jo? nebo proti určitým politickým směrům. To je prostě tyhle aktivistické organizace na celém světě no, jsou vlastně je, nástroj nátlaku je za peníze. Že to, u nás je nejlepší, že to často ani nevíme. Ale víme, to, to už to už teď jako se publikuje, protože oni musí zveřejňovat své zprávy, do toho už se dá dostat, čili jak si najednou zjistíte, že různý takový velice vlivný aktivistické organizace, tak většina těch peněz jsou různý dotace z Evropské unie a z nějakého fondu a já z nějakého fondu. Já jsem se u některých jako jsem se tomu poměrně věnoval, myslím, že Natália Vachatová to taky docela jako řeší a... Tam, tam, bylo jako fascinující, že oni si jako říkají, jsou nezisková organizace, což je jako samo o sobě jako Když organizace má třeba rozpočet 30 milionů na rok, má prostě 50 lidí, a, takže každý si jako poměrně slušně vydělá a 80% rozpočtu jde na platy. A teď jako člověk zjistí, že jsou ještě jako nevládní nezisková organizace, ale platí vláda. To je jako, platí, a teda platí česká vláda, hlavní město Praha, americká ambasáda, britská ambasáda a norský fondy. Takže vlastně 70% jejich financí jsou ze státních zdrojů, z různých a No a nebo z Evropské unie třeba. Ale se říká, jak si někdo může říkat, že je nevládní organizace, když je 80% třeba závislej na jako politickém establishmentu, který mu posílá dotace. To není jako, že fanoušci platí jejich činnost, Nás prostě platí lidi, kteří věří tomu, co děláme. Máme prostě účet, tam nám lidi posílají prachy. Já do toho posílám své prachy a, to je, a, a, nějaký prostě lidi bohatý, kterým se to taky líbí, posílají prachy. Prostě. Takže nemáme ani korunu z nějakých, prostě, že bychom někde dostali dotaci nebo grant. Ale vůbec nechápu, jak si někdo může říkat nevládní nezisková organizace, když jako jedna, která pro sebe generuje zisk ve formě platu, a, a to důvak... není zisk, to je provozní no, režie, si, no, ne, no vytvořil si ale pro sebe pracovní místo, dobře placený, a dostává to vlastně od vlády. No, to je jako zdaní, no, prostě je, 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 žije zdaní. No tak, si existovaly, když vznikaly první nedace za kap, našeho raného kapitalismu, tak tam byla hranice, kolik smí být provozní náklady a zbytek musí být tedy jaksi na tu vlastní charitativní nebo jinou činnost. Čili, a to bylo hrozně nízký, to kdyby dneska zavedli, tak tři čtvrtiny aktivistů umzou hlady. Že jo? Protože prostě Já jsem se ještě ujedný nevýjde. a teďka nebudu jmenovat asi, to bylo vtipný, že vlastně jsem sledoval, jako, jakou, jakou vykazují činnost, protože to opravdu jako měli, že mají činnost. A tam opravdu bylo, že oni prostě udělali jako nějaký besedy a těch besed bylo třeba jako 15. Pomohli jako reálně, pomáhali nějakým lidem něco a pomohli třeba, já nevím, tam uváděli jako 300 lidem za rok. A teď, jako když to člověk spočítal, ten, to, co jako dostali, tak vlastně na každého toho člověka to vycházelo třeba, já nevím, 50 tisíc jako, na režie. Ale on třeba dostal tři hodiny konzultací a besídku. Jo, za, za, za ty peníze. To bylo jako docela fascinující. No. Uh, Každopádně, přesně, peníze, je dost pravděpodobný, že až peníze dojdou, což teda je otázka, jestli dojdou některým těm strukturám, tak dojde i aktivismus, no. A vždycky můj oblíbená, jsem zjistil, že frakce rudé armády v Německu, teroristická organizace, přestala fungovat, když jim KGB přestalo dostávat peníze. Dávat samozřejmě. peníze, prostě, a terorismus skončil. No, takže, takže, tak, revoluce no. se zadarmo nedělá, revoluce se vždycky dělala za prachy, že jo. Začali jsme kontroverze nebo začali jsme jedna z prvních věcí, co jsem začal byla kontroverze, tak já bych to vlastně tím i ukončil. Řekl bych, že spíš v humorném duchu. Protože vy jste je strašně popudil některé své kolegy, historiky a novináře, že jste v Mladé frontě, tuším, dal rozhovor, který jste zakončil slovy, Evropa má budoucnost jen tehdy, pokud se vrátíme k tisíciletému politickému systému prosperujících a suverénních států, které spolu budou kooperovat, ale každý si bude současně chránit své zájmy a své obyvatele. No, co s tím nedělám? <laughs> je to pravda? Mně to, to, to přijde vlastně, jako na tom nic kontroverzního, tak úplně nepřijde. Ale teď jenom teda, co to jako vyvolalo? Pan Bažant s panem Šormem z Centra medievistických studií. Vás nazvali bývalým etnografem z Národního muzea, porušil pravidla hry a začal provozovat něco nebezpečného, nezdráhá se vystupovat jako historik s oprávněním vyjadřovat se kvalifikovaně k dění v současném světě. Což mě přijde jako fascinující. Jako co si jako že jako historici nemůžou říkat svý názory... Měl by jim to někdo schvalovat, víte, co můžou? Nebo jako... Víte, já osobně si myslím, že vůbec... Já tohle nesleduju, protože lidský život je příliš krátký na to, abych se ho ještě zahnojoval jako takovýhlema hloupostma. Já, jsem, já mám své názory, ty názory se formovaly desítky let vycházejí z toho, co jsem vystudoval a myslím si, že v mnoha ohledech jsem toho nastudoval mnohem víc než někteří mý kritici. Samozřejmě, že k tomu přistupuju nekonformně, protože prostě nejsem spoutaný akademickým prostředím a tudíž si můžu vytvářet vlastní názor, nemusím papouškovat to, co se musí říkat na akademii a e, naprosto nemám důvod se za to stydět, protože jsem kdykoliv ochoten se pod to podepsat. No, mě na tom jako fascinuje teda hlavně ta vlastně, jakože e, vás osočují z toho, že vlastně nejste historik, protože máte nějaký názor, což mě přijde jako úplně... A, a, že, by, a že byste jako... Se, já nevím, že byste měl říct, já jsem byl historikem, ale protože si teď myslím, že bychom měli mít národní státy, tak se toho vzdávám, protože to je špatná... Oni se hluboce mílí, Já se nevyjadřuju jako historik. Já se vyjadřuju jako občan. Já to píšu jako občan a jako spisovatel, čili pokud mě nadávají jako historikovi, je mě to takhle volný. Tady Petr Bitner, což je z deníku referendum, co to je... Vondruškovi... To existuje vůbec. <laughs> Vondruškovi bláboli v Mladé frontě dnes jsou ochutnávkou jeho posledního hysterického románu Kronika zániku Evropy, což je teda sci-fi spíš. <laughs> Protože to skončí v roce 2053 to, nebo kdy? To, to není sci-fi, to je vlastně dystopie. To je vlastně taková Orvelovština. Ale není to historický román v zásadě. No, popi začíná to teda v minulosti, ale končí to v budoucnosti. Uh, každopádně, jde v podstatě o řetězový e-mail na 70-53 stranách. Uh, a je, pod a je t proto o to podstatnější ho dekonstruovat. Uh, pak tady nějaký člověk v manipulátoři CZ, který je v zásadě anonymní, sice má jméno, ale nezjistil jsem, kdo to je. Blouznivý článek lidového spisovatele s názvem Až se lidstvo začne zdravě bát, uh, už v mladé frontě dementoval historik a rektor Olomoucké univerzity Jaroslav Miller. Uh, nerozporoval Vondruškovi názory, ovšem evidentně mu vadilo, že se Vondruška pod svoje smyšlenky, smyšlenky uh, tituluje jako historik. A prostě a kdyby, se někdo, kdyby byl někdo malýs a pod svoje smyšlenky, nevím, proč tam musí být to s... Ale já snad se tam ani jako historik netituluju. No, tak, no. U, tak ta mladá fronta dnes no. to tam o vás napíše, že jste historik. No. A, tak, tak, to... uh, a tady, tady je nejlepší, tady vás někdo přirovnává uh, k Danu Brownovi. <laughs> Jehož Robert Langdon je natolik nedozdělaný blb, že se divím, že Harvardova univerzita Dana Browna nežaluje. No to je dobrý, a... přirovnávrat mě k Danu To Jeniné, není špatný. co se, co se dalo s vlastním Ondruškou udělat, bylo vytěsnit ho z jakéhokoliv odborného, byť populacečního publikování a přimět ho, aby se věnoval čemukoliv jinému. To se v podstatě podařilo už už ve druhé polovině 90. let. Uh... To snad... Blbý je, že se Vondruska jsem stal čtenářský úspěšným autorem historické. Pravzy. To je opravdu blbý, no, to je fakt. To je blbí tady propagandistika Petra sama... Krojice. Uh, uh. To blbí je, že se stal úspěšným autorem, je to, že jinými slovy vydělávám víc než oni. To se taky v České republice neodpouští, no. že jo? A to ostatně znáte vy taky, že jo? To, co si budem o tom A tady povídat. Miloš Kadlec. O literárních kvalitách vondruškových beletristických knih je možné dočíst se v diplomové práci Kláry Bláhové schémata a stereotypy v současné české proze historického typu. V níž diplomantka jeho publikace zařazuje do žánru populární dobrodružné literatury. Vondruškovi texty charakterizuje takto: V různých obměnách se ve fabuli objevují stále stejné scény, například souboje s přesilou, vyváznutí z kritické situace pomocí chytrosti nebo útěky, záchrany blížních a podobně. Vedle toho se v těchto Vondruškových románech setkáváme. Podobně jako v jiných žádných populární literatury s modelovým pojetím postav a s lineární nekomplikovanou kompozicí. I po jazykové stránce je vyprávění srozumitelné a přístupné. Autor se někdy nevyhne jistému patosu ani některým jazykovým šablonám a kliše. Což je podle pana Kadlece z manipulátorů špatně. Přičemž že... To je definice dobré knihy. Jako, jako no, mně to přijde, a teda rektor Olomoucké univerzity, ten vás teda urážel poměrně intenzivně a famozní bylo, že vlastně to všechno byly jenom argumentační fauly, že nepředved jako jedinou věc a vy jste, a teď, a, a teď jako plyne z toho všeho jako vlastně otázka. Vávrův monolog XY. Uh, on vám vlastně strašně vyčítal tu tisíciletou tradici těch národních států a samozřejmě jediný argument, který přednese, že tady bylo rakouskou hersko 300 let. Aha. A, a to, to, to přece není... A, a, tím pádem to není tisíc let, že jo? A... tak můžu teda... No a od, já bych jenom položil ano, vlastně tu jo, se to už byla otázka. <laughs> tak... Co jste tou tisícletou tradicí jako myslel? Protože samozřejmě, ona tisícletá tradice dobrá není, že? Celých těch tisíc let se to tady mlelo, to kivadlo lítalo sem a tam, takže se nedá říct, že někde byl nějaký ideální stav, ke kterému bychom se měli vrátit. Ale předpokládám, že tak jste to možná úplně nemyslel. Že jo? Jednak Evropa má obecně minimálně tisíciletou tradici států, v tom i my, protože i z Rakouska-Uherska bylo přeci zemské uspořádání, co pak jako neexistovalo pořád, byť, jak si eh, Franz Josef nepřijal českou korunu, tak tady pořád bylo zemské uspořádání, tady bylo zemské místodržitelství, tady byla jaksi zemská vláda. Čili jako ta, a po, pojem Böhmen nezmizelo. My jsme prostě ne, my jsme byli součástí mnohonárodnostní rakousko-uherské monarchie, ale pořád jsme měli být výrazně omezenou, ale pořád jsme měli jistou jaksi územní celistvost. A... E, Víte, takový ty sofistický jaksi výpady, že Evropa nema, my nemáme tisíciletou tradici, protože máme jenom letou. No tak máme sedmisetletou. No, tak máme prostě 70 letou. To je strašná vostuda, že prostě jako za toho Rakouska Huerska. Víte, já, já nevím. Já nevím, jako ano, prostě každý může mít nějaký svůj názor tak ať ho má, já mám svůj a znovu opakuju, jako je mě to jedno, co si oni říkají, protože já jsem spisovatel, který vystudoval historii a historické znalosti používám pro svoji publikační tvorbu, která se věnuje jak literatuře, tak řekněme novinářské a jiné publicistice. A budu si psát, to považuji za správné, a když jim se to nelíbí, tak ať oni napíší něco jiného. Ne, že jsem blbej, ale ať napíší své pojednání, jak je to správně. A ať to pojednání, jak si rozšíří mezi lid, ať ti lidi teda vědí, jak je to správně, protože je strašně jednoduchý někoho urážet. Mnohem horší je udělat něco pozitivního. Čili ano, pokud budou mít pravdu, já se hluboce zastydím, když mě přesvědčí argumenty. Ale argument, že někdo je jaksi nedouk, nebo že je někdo putinův agent, nebo že je někdo eurohujer To prostě není argument. To jsou prostě takový ty nejnižší roviny té diskuze, kterou podle mě by teda vzdělaný člověk neměl používat. Na těch používat. manipulátorech se teda dopustí, tam aspoň musím říct, tam teda, to je, to je klasický traktát, že ten člověk opravdu, a to, to je taky fascinující, mě by se jestli ten Bitner opravdu přečet celou tu vaši knihu, 700 stránkovou, a proč to jako dělal teda, aby, aby varoval ostatní před, před vaším nebezpečím. Ale na těch manipulátorech opravdu sepsali asi jako 15 stránkový hate na vás, kde jako různě vytrhávali z kontextu, mě to udělali taky jednou, nebo ne na manipulátorech jinde, ale jakož taky sepsali prostě v seznam všech mých jako prohřešků. A když se člověk na to jako dívá, tak nic z toho není prohřešek vlastně, je to jenom vytržený z kontextu a nějak to jako schválně interpretují špatně, tak přesně takhle jako interpretovali ty vaše růz, různé části z, va, z vašeho díla. A já jsem říkal, i kdyby třeba v tom tisíci epopeji byly nějaký jako faktický prostě omily, tak to je prostě běžný, to se děje prostě každýmu. Že Prostě to je jako... Nejsou. nejsou, nejsou. Samozřejmě jsou tam věci interpretačně komplikované, ale prostě faktograficky omily. to. ale víte, já, já si pamatuju na jednu a to mi... a tak, a tak schválně. Jo, tak schválně. Jo, ta váně, řekněte. Uh, to nebylo z epopeje, ale vyčítal vám, že vy jste někde řekl, že jeli když jeli jednat preláti do Prahy, tak je Roženberg schválně vést přes katolický území, aby jim ukázal, jak jsme tady všichni katolíci. A, ten, a tam psali, že to není žádná pravda, že je jasně zdokumentovaný, že přijeli od Chebu a, a, a vůbec Roženberg je nikam. To mají neved. pravdu. Ale to byla beletrie. Ono se to tam do toho děje krásně hodilo. Já nevím, jestli to nebyl nějaký článek, nebo byl to, to jako z románu? Já ne, z románu to bylo. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Ale jasně, tak samozřejmě zase v rámci, není to vědecký dílo, čili v rámci románu, vy musíte občas nějaké věci upravit, protože prostě potřebujete integritu děje. A popravdě řečeno, já neznám jediný historický román, kde by autor některé věci z historie neupravil ve jménu tedy toho, co píše. Umberto Eco růže. Tam on popisuje, jak přijede do toho benediktínského opatství ten eh, Františkán Vilem z Baskrvilu. V tom opatství ukrývají opis Aristotelova pojednání o komedii, což je kniha zakázaná, takže je ukryta v té věži, pak ji vyndají a je chvíli ukryta v celé jednoho bratra, pak je ukryta v celé druhého bratra, mezi tím spolu v třetí celé dva bratři hanebně tělesně obcují. No tak, tak to být nemohlo, protože román se odehrává kolem roku 1330 za vlády Ludvíka Bavora a v té době platil ještě starý původní benediktinský kánon, podle něhož bylo přesně, jak si stavěno benediktínské opatství, a všichni mniši spali dohromady v jedné velké ratejně, které se říkalo dormitář. Cely pro benediktíny jednotlivé byly zavedeny až reformou po roce 1430. Samozřejmě předpokládám, ten Umberto Eco to musel vědět, ale potřeboval pro svůj příběh, aby ti mniši spali v jednotlivých celách, protože jak by jinak spolu mohli harebně tělesně obcovat, když spějí všichni v jedné velké ratejně. Podobných úprav a stylizací najdete v každém historickém románu spoustu. Čili jako prostě to, ať si, si páne povídají. Ale já se ještě vrátím k té kronice zániku Evropy. Víte vy, jak strašně byla analyzována a znectívána třeba Orvelova tvorba za komunismu? A Ehle. Jednak měl Orval pravdu, a jednak se to změnilo a jak si najednou se pochopilo, že to prostě jaksi není tak jednoduché, aby se to odsoudilo a tak dále. Takže jako jasně, tak pánům se to nelíbí, no tak se jim to nelíbí, co já s tím nadělám. Ale mě fascinuje to, já jsem to říkal na začátku, mě fascinuje to, že vlastně to není veden, přesně to není vedený formou, jakože pan Ondruška něco tvrdí a ono je to takhle a já vám to teďka vysvětlím a pan Ondruška se plete a já bych mu rád něco řekl. Ne, to je smyšlenky, výmysly, Ale víte, bludy, román je o smyšlenkách není to pro historik. Boha. co ne, by, co to, chtěl? Vlastně jsou to útoky ad hominem. Hmm. Není to argumentace. A, a prost, jsou to všechno jako zástupné věci. Mně se teďka stalo, já jsem si dal tu práci, já jsem si dovolil kriticky myslet před lety a napsal jsem prostě o, zbra, o zbraní v Americe. Teďka je to aktuální, stal jsem ten strašný masakr. A napsal jsem prostě proč to je, ale teď, jako, když jsem se do toho začal ponořovat, tak jsem začal zjišťovat úplně obludné věci. Jo, že vlastně všechny ty statistiky, které nám prezentují, jsou jako živý protože uh, se míchají dohromady sebevraždy, vraždy, všech, všechno nehody a tak. A když jsem oprostil to číslo a v Americe uh, těch úmrtí střelnou zbraní o sebevraždy, tak najednou bylo mnohonásobně nižší, protože asi 80% toho jsou sebevraždy, těch, těch smrtí. A těch vražd neměli fakt hodně, ale 80% těch vražd se ode, odehrává, jsou gengy a geta. Takže najednou těch, z toho čísla celkového je to prostě zlomek, jakože prostě jednotky procent, a, což je vlastně jenom o trochu horší než v Evropě. A když se podíváte na množství sebevražd u nás třeba, tak máme úplně stejně jak v Americe. V Japonsku jich mají víc, v Německu jich mají o čtvrtinu míň. Takže, ale ve všech těch zemích, kromě České republiky, kde i ty sebevraždy ale nejsou střelnou zbraní, tak ty lidi se zabíjí nějakým jiným způsobem. Takže kdyby v Americe neměli zbraně, je dost pravděpodobný, že by se stejně jako v Německu zabíjeli nějak jinak ty lidi. Takže počítat to číslo do těch, do těch celkových jako věcí je nesmysl. K tomu jsem využíval statistiky FBI, statistiky z nějakých federálních úřadů a tak. A prostě dovolil jsem si teda vydedukovat nějaký závěry. A pod tím je argument. Ty ne na tohle jsou studie, kdyby si se přečet, nemusel tady psát tyhle sračky. A, a Dobrý, no. Tak udělal jsem desetistránkovou jako sumář z několika studií, ze kterých byly plynuly jedno, jsem grafy prostě z různých států. Všechno jsem to tam udělal. Dovolil jsem si teda samostatně myslet. Výsledek je kreténe, už to někdo řekl za tebe, řekl to jinak, nemáš pravdu. Ne, ne, netřeba argumentovat. Ale... Ale jako já osobně si myslím, že teda člověk, když něco napíše a někdo mu tam napíše ty kreténe, neměl by reagovat. Protože jako ten názor máte, je správný, vy si ho obhájíte a, a naopak, čím více s debilem argumentujete, tím více dáváte váhu jeho hlouposti. Já v tomhle nesouhlasím. Bavili jsme se o tom před chvílej. V, v tom, že jako nemá cenu se s těma lidma hádat a tak, a o tom overtonové okně. Já si myslím, že ano, nemá cenu se... Takhle, existují přece jenom lidi, který jde přesvědčit. Když se s nimi chvíli bavíte a nejste agresivní, tak jako opravdu nasadíte minimálně brouka do hlavy, že teda možná časem třeba dojdou, k změně názor. Ale hlavně, teď se mi to třeba podařilo s, s jedním kamarádem Seděl jsem s dvěma v hospodě, měli naprosto jednoznačný názor na nějaký, na nějaký téma. Já jsem, a, a byli to lidi, kteří opravdu... Jeden minimálně byl člověk, který se mnou primárně vždycky nesu, ve všem nesouhlasí a vždycky říká, že jsem debil a vlastně nikdy... A teď normálně říkal, fakt jo. Když se mě teda říkám, fakt je to pravda. A tak jsem mu ukázal zdroj, který mu věřil a on jako vyvaloval, Fakt jo. Aha, ale jo, to je pro... ale... Hele, prostředí s kamarádama v hospodě, ano ale v podstatě s nějakým anonymním kritikem, který vás ještě uráží. Ale podle mě to má význam z jiného důvodu, že tu hádku obvykle sledují další lidé, kteří nejsou v ní zainteresovaní. A jednak to je teda pro ně, nemají ten názor vyhraněný a tak, a při té hádce teda vidí argumenty obou stran a můžou si udělat vlastní názor. Takže beru to tak, že když se s někým hádám, nedělám to kvůli tomu, abych se s někým hádal, ale aby teda ostatní viděli moje argumenty a mohli si udělat názor, kdo teda má pravdu. A druhá věc je, že těm ostatním lidem třeba, který už teda mají podobný názor, to třeba dává možnost argumentovat, jako podívat se, jakým způsobem se dá vést argumentace a potom tu argumentaci použít třeba taky. Takže to je podle mě to, proč to má smysl, se vůči takovýmhle jako útokům nebo, nebo jako nesmyslům jako vymezovat a snažit se argumentovat. Plus teda mě to vlastně při té argumentaci mě to často donutí si jako věřit že máte pravdu. A, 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 a jako jo, jít vlastně do hloubky jen. relativně, abych teda doká hmm. něco dokázal, tak mě to jako nějakým způsobem motivuje o tom přemýšlet a tak. Takže vlastně často je to i přínosný pro mě osobně, i když vím, že ten člověk, se kterým se hádám, je prostě, to je ztracený a někdy třeba i změním názor. No jo, ale... Občas se to stane. Jasně to samozřejmě... <laughs> Sice je to asi stejný, stejný zázrak, jako když se zvěděla panenka Maria, ale budič. Eh, Ono samozřejmě něco jiného je argumentovat, nebo vést spor v situaci, kdy se vede spor o věcnou záležitost. Ale co pak já můžu napsat jako, a já nejsem špatný spisovatel, a já nejsem špatný historik, co mám na to říct. No mě no. by zajímalo teda... Ale s tou statistikou ještě to jste mě připomněli, jak jste říkal, že jste to dal dohromady, že si že to je úplně špatně. Vyť, jak si o statistice, víte, co říkal Winston Churchill. Věřím pouze těm statistikám, které si sám sfalšují. Že jo? A ty statistické data se fakt teďka třeba, že jak se stal ten masakr, tak přesně hned ve zprávě říkali, minulý rok se stalo podobných událostí v Americe 200. Jsem říkal, že to je nějak moc. Ne, jako je to hrozný, není, nějak to není prostě to, ale za celou historii Ameriky je teda školních e, střeleb 29. Jo, jako je, je to na Wikipedii, ten seznam tam prostě je, kde se to stalo, a většina z nich je teda jeden člověk, dva a tak, a asi deset jich je fakt teda hrozných, ale, ale jakože není to tak, oni řeknou 200. A teď vlastně 200 znamená, že se někde dva gengy postříleli. A oni to řeknou, že je to masakr, ale přitom to jsou dva, dvě kriminálnické bandy se prostě posledně kvůli drogám. Nebo takový. No no, statistika je v podstatě velká hra. Já právě tady v té knižce o svobodě myšlení, jako tam uvádím, jak vlastně se manipuluje pomocí statistiky v médiích zase. Protože to bylo akorát v době korony a e, ně, na německé CDF vysílali, že dělali výzkum veřejného mínění a podle něho asi 68% Němců je pro očkování a e, 32% proti. Tak já jsem si našel ten původní výzkum, ten, ten, ten Kochův institut to dělal a z toho vyplývalo, že z těch 68, kteří jsou pro očkování, je 30, kteří jsou pro očkování a 32, kteří e, jsou nerozhodnutí. A oni ty nerozhodnutí připočítali k těm, kteří jsou pro, Správně statisticky... Nebyly ani spíše ano, nebo možná ano? Bylo no, to ne, fakt ne, jako ne, No ne, bylo, by, bylo, to, um, by, bylo to... Ano, oni měli jenom tři kategorie, čili jako ano, ne a nevím, nebo nerozhodnutí. No Proboha, tak nemůžete přeci tohle připočítat. Ano, a když už, tak to musíte podělit půl na půl. A z toho by ovšem vyplynulo, že pro očkování je pouze 45% Němců. A to přece nemůžete připustit v době, kdy potřebujete lifrovat vakcíny. Je zvláštní, a... že měli už defaultně teda ty tři kategorie jenom, protože to je fakt špatně, je, že jo? Měli fakt jenom, no jasně, měli to, fakt jenom ty to, už je tři záměr, to už ten záměr, už ten záměr je z toho skoro jasný, no, jako no. vlastně zavádějící. Takže jako... To je prostě statistika je vždycky ošidná věc. No, no, dospěli jsme na konec internetu, ano. je 10 hodin, jenom kdybyste věděli, jak my tady za vás dřeme. Je neděle 10 hodin večer. A Já vám moc děkuju, já myslím, že to bylo velmi zajímavé. Děkuji za velice příjemný, dlouhý a uh, snad i zajímavý večer. Já Díky Já si myslím, moc. že ano. Škoda, že jste abstinent teda. No. Stejně tak, jako jsem jak vlastenec, tak jsem abstinent. A těžko se s tím něco udělá. Dobře, díky moc. Někdy příště a těšíme se na negativní komentáře od našich věrných fanoušků. Na